Vítáme vás u našeho prvního vlogu z natáčení k písničce Svůj cíl mám. Pokud se vám vlog bude líbit, tak budeme moc rádi za like, odběr a třeba nějaký hezký komentář a určitě se koukněte na naší první písničku. Tak si to užijte! Dívčí skupina Babes vznikla v září v roce 2022. S celým nápadem přišel filmový producent Honza Lenděl, který se ujal v této skupině roli producenta. Skupina se skládá ze 4 členek: Adély Zouharové, Kristýny Svěcené, Laury Bodkové a Karolíny Hrzánové. Choreografem skupiny je vystudovaný tanečník Jan Mouca, který s holkami spolupracuje už od roku 2022. Holky také musí navštěvovat pravidelně jejich učitelku na zpěv Elišku Topercerovou, která s nimi trénuje jak techniku, tak i celkový výraz při zpěvu. Tohle je taky volný. Volný? No, tohle no, tady ty tři jsou volný. Aha. Tohle se vemeš nebo? No. Tak tohle se vem, no. Tohle se a k tomu ty ledíny? No, a já jenom no, tak to je nejlepší tohle. To jsou. Chce, abych vybral přísně, jak ty nejsou. Ona by měla být prostě normální mamina, že jo? Ale tak jsem ty no to jo, ale tak hádám. Průhledný? No to jo, tak. Tak, no, můžeme nějaké červený. Ty jsou takový víc jako naštvavající, co ona taková zvládá. Tak, nebo můžou být, ale tam není nic, tak není nic. To jsou takový červený, ale červený vypadají líp. Dobře, červený vypadají líp, dobře, a tohle z toho ještě jsou takový takový hnězdí, třeba. Červený, jsou takový milý, že to je hezký slyšet. To mě jídlo je tak strašně důležitá věc. Kristýna z mého pohledu má vlastně velice silný tah na branku a je jedním z takových těch hlavních hnacích motorů té skupiny. Úplně bez příkras sebekriticky musím říct, že je mnohem silnějším hnacím motorem, než jsem třeba já sám, což bych asi v pozici producenta měl být spíše já. V současné době jsme natočili 2 videoklipy a chystáme se na další projekty. No a skupina v současné době vlastně cvičí několik písniček, několik vlastních písní. Pracujeme i na nějaké cover verzi od skupiny ABBA a stavíme repertoár tak, aby vlastně na podzim jsme byli schopni vystupovat. Ono to samozřejmě lidi vidí jenom takový to pozlátko, vidí výstupy na sociálních sítích a podobně, ale je zatím strašně moc práce. Holky chodí k učitelce zpěvu několikrát do týdne a skutečně té neviditelné práce, té mravenčí práce, abych tak řekl, za rozjezdem takovéhle skupiny je víc, než si většina lidí myslí. Už jenom proto doufám, že se to povede a že budou mít holky úspěch. Už nemůžu. Už nemůžu. Já můžu. Ne, my můžem. Tady. A proč to nota E? Protože tam je 9 vět a protože Hana vzala tu notu z těch 9 vět a protože Anna je blbá a neumí zahrát Mozarta. Anna, proto je to nota E. Wow. Vůbec nevím, co říkala, ale jo. Ale dobrý. Já bych ani nebo jako na tenisovém kurtu, takže to musím. Jdeme hrát tenis, OK? Čau. Rodiči chtěli mít královnu kurtu, ale mě pohltil milovaný zpěv. Žiju svůj film, chci uvést do titulku, žij své sny, jsme jen na pár let. Je to dobré? Mhm. Tak jo. Tak. Ano, správně. Jak se dá to? Ze života. Posypíš. Ale Svěcušo, ještě tě potřebuji, jak budeš zapínat ten zip. Tak co? Jak neseš prohru? Strašně. A co vyhrá? Ano. Já jsem radostný. Ano. Jako příště vyhraju. Jako mám.
No, dí je podle ní. Jde ti to skvěle. Zandala, zandala. Já bych chtěl práce, ne? Kramy, podívej, normálně takhle. Tok, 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 tok. Takhle budeš. Prostě ne, aby jsme to jako přehrávali herecky, to znáš hrání. Ale normálně, normálně prostě jako, já to nechci předehrávat, jo. Právě se přemisťujeme na záchod. Na záchod. A pak jedeme na poslední lokaci. Píčko, a tím je ateliér. Velký kde? Těšíme. Na Chodově. Koho? Tebe. Paparazzi, jo? Ne, počkejte. Vy jste ta skupina Babes? Já jsem Babeátko, já jsem váš fanklub. Tady už můžete vidět, jak jsme se přesunuli na poslední natáčecí lokaci, a to do ateliéru na Chodově. A musím říct, že už jsme byli všichni strašně moc unavení, protože jsme byli od rána na nohou, takže jak se říká, mleli jsme z posledních sil. Dále jsme se museli přemisťovat z lokace na lokaci, museli jsme se převlíkat a znovu líčit, takže opravdu jsme měli strašně náročný den a nikdy jsme nestíhali ani jíst a pít. No, musím vám říct, že to bylo jedno z nejnáročnějších natáčení mého života, ale všichni jsme si to hrozně moc užili a doufáme, že takovýhle natáčení ještě několikrát zažijeme. Budeme to pouštět, tak to teda budeme v jakým věky, ale co budeme dělat. Já bych začal asi takovou tou jako zákrytu, že bychom udělali prostě všichni čtyři a teď si pojďte vymyslet nějakou jednoduchou chorožku. Co máme s tou problémem? Kdyby to Kája, Sia, Uži, takhle. Pověďte něco. Šestě tady není. Měli dvě kaloty. Jak jsem to vypla? No, to teď jsi myslela já, ale... Jo, já jsem ale jo, to je dobrý, to není úplně blbý. A pojďte takhle. Protože přece jenom Laura je nejvyšší. Jo, jo, jo. Takže by to šlo. No, já potřebuji, že jsem byl jako naopak jako víc dopředu. Víc já potřebuji tam k tomu kontra na vás dostat takhle. Rajče. A ne, to je dobrý, já si tam barbuju. Něco dobrý, já si dám. Prostě jsi nenažraná. Jsem nenažraná, ale jsem v poho spoko. Spoko s příborem. Ona je teď živě vývinu. Ano, já se teda vyvíjím, takže musím jíst. I když okolí ti nevěří, i když nevěří ti blízký, jednou blesk udeří a ty sleduješ to z výšky. Jednou ti za pravdu daj, ale nezapomínej, po pekle vždy přijde ráj, rád se vším upínej. No, budu dělat tady to. No, tohle. Prosím, jo. Prosím, půjdem dopředu. Ne, musíš to ukázat. Vaše pocity, holky? Super. Super. Jsme hodně energický. Máme hodně energie. Strašně. Tak zrovna. Tak co? Ale jdeme domů!